Potřebují dva spolehlivé posty. Zprávu je třeba doručit do Žižkovské školy na Janově do 12 hodin. A to indiánským způsobem. Co to znamená? 100 kroků důl, 100 kroků běží. Zpráva má mimořádnou důležitost. Je třeba, aby poslové byli tělesně statní, uměli se orientovat v terénu. Učení si nechte zde, budu čekat na odpověď, dokud se nevrátíte. Skočím! Já taky skočím!